Dobrý den, Lenko, já vás tady moc vítám na dnešním rozhovoru. Dobrý den. Naším vzácným hostem je Lenka Šťastná a já jsem zjistil, že máme minimálně tři společné věci. A to je, že jsme oba byli v Colorédu, že jsme oba vystudovali Vysokou školu ekonomického směru a že máme více než 300 společných kontaktů na LinkedInu. No to je skvělé. Já jsem chtěl říct, vy se zabýváte hodně vlastně, teď bych to chtěl říct správně, jo? Ale chcete vlastně pomáhat ženám v biznise, říkám to tak správně? Ano, cílem naší neziskovky je podpora žen v jejich ekonomické nezávislosti. Takže nejenom jako v biznise obecně, to znamená i v podnikání, i v kariéře ve firmách. A mohla byste posluchačům říct, na jakém projektu nebo na jakých projektech právě teď aktuálně pracujete? Já vedu neziskovou organizaci Business and Professional Women v České republice. My jsme součástí Business and Professional Women International, což je organizace, která má již 90 let ve světě. A ta sama organizace má celou řadu různých projektů, ze kterých my jsme si vybrali několik, protože všechny je tady nemůžeme zvládnout, nejsme úplně tak velká organizace. Naším úplně hlavním projektem, který děláme, je Equal Pay Day konference, kterou předchází vlastně velká kampaň předtím, protože to asi většina z vás ví, že my jsme na téměř poslední v Evropě v rozdílech platů mezi muži a ženami. Tak to je taková nepříjemná situace vždycky, když jsme takto špatně hodnoceni, tak proto jsme se rozhodli tento projekt přijmout. Ale máme i projekty třeba na podporu žen ve filmovém průmyslu. Máme teď velmi aktuální projekt, na kterém pracujeme mezinárodně. Máme projekt pro mladé dívky, který se jmenuje Kotvy pro budoucnost, který se snaží vlastně tvořit takzvané vážné hry pro to, aby se dívky naučily vlastně upevnit si některé znalosti a dovednosti, které potřebují. Máme ale také projekt na flexibilní úvazky v Děčíně, na Děčínsku, kde jich bylo identifikováno velmi málo ještě teda před krizí, když teď se to taky moc nezlepšilo, jak jsme zjistili. No a pak úplně naší takovou jako celoroční činností je mentoring. Ano. Protože si myslíme, že to je velmi dobrá forma vzdělávání a sdílení zkušeností a ženy často potřebují taky vidět, že jak situaci řeší jiné ženy, takže současně s tím vlastně ukazujeme nějaké role models, nějaké vzory a diskutujeme prostě s nimi na ty otázky, které oni, ty ženy zvládly jako v tom životě. To super. Kdy se můžeme těšit na ten Equal Pay Day? Už to teď proběhlo, nebo teď bude brzy? No, Equal Pay Day je akce, která se skládá ze dvou dnů. Ten první den proběhl na konci března, kdy jsme vlastně dělali online konferenci a diskutovali jsme na ta hlavní témata, ale to, co ženy baví nejvíc, teda asi je ten mentoringový den a ten bude 7. listopadu, pokud to tedy půjde, já doufám, že ano. Jinak už připravujeme další roční. Já si vzpomínám, já jsem dělal na rovnoprávnost v biznise diplomovou práci ve Wolverhamptonu v Anglii a měl jsem tam obrázek dvou žen vikingského původu, jak pijí víno a jedna říká, jednoho dne budou muži a ženy rovnoprávní a ta druhá říká, do té doby si pojďme připít na naší obrovskou nadřazenost. Jo, takže to byl takový vtip, který jsem tam přidal k tomu, nakonec jsem to získal, ten diplom, takže to možná jsem to napsal, jsem tam napsal něco zajímavé. Já se zeptám, ptám se těch svých posluchačů, na co jsou pyšní nejvíc, čeho vlastně dosáhli v poslední době nebo vlastně v té své pracovní kariéře. Můžete nám vypíchnout nějakou věc, na kterou jste hodně, hodně pyšná? Já sama na co jsem pyšná? No třeba na to, že jsme dokázali vlastně přesunout konferenci během dvou týdnů z offlineu, který jsme měli připravený na online. To si myslím, že byl velký výkon, když se podíváte, že já jsem žena trochu v letech, tak vlastně i to rozhodnutí, i to, že jsme přesvědčili vlastně naše speakery, že to dáme a že to bude v pohodě, to si myslím, že byl letos teda dost velmi odvážný čin.
a děkuji moc mým kolegyním, že slyšeli na to. No a myslím si, že dalším, jako na co jsem pyšná, je to, že se nám daří tu organizaci držet pohromadě, že se stýkáme ať už online nebo offline a hledáme prostě cesty, jak se vzájemně podpořit, protože právě o tom, jak se vzájemně podpořit, to celé je. A že se ženy propojují, vymýšlejí nějaké svoje nové projekty nebo hledají cestu, jak pomoci těm, které na to doplatili třeba teď víc než ostatní. Takže nejen všechny ženy můžou teď psát Lence dolů pod tohle video. Lenka určitě moc ráda poskytne více informací o těch projektech, na kterých pracuje. Ještě poslední otázka, kterou se vždycky ptám, co chystáte do budoucna? Je nějaká věc, na kterou byste třeba ráda pozvala, kromě toho, o čem tady, co tady už padlo? Tak my zatím pokračujeme normálně v našem setkávání, takže zrovna dneska odpoledne máme klubové setkání, kdy nám jedna z našich členek, která je majitelkou cestovní kanceláře a je specialistkou na Indii, tak bude vyprávět o této své lásce, protože i vystudovala indologii. Děláme pravidelně každý měsíc obědy, kde představujeme vždycky také nějakou zajímavou naší členku, takže 17. září budeme mít oběd s ředitelkou nadace Krása pomoci. A 30. září třeba chystáme besedu s panem Měšťákem, panem doktorem Měšťákem, tak doufám, že přijde také hodně lidí a že si podiskutujeme o tom, co nás zajímá. Většina těch akcí je otevřená teda i mužům, mám potřebu říct. Snad jenom právě ten oběd. Mě zaujala ta Indie, to je pro mě zajímavé. No tak přijďte, budeme v kavárně Art and Coffee od 6 hodin, jestli máte chuť a opravdu nejsme uzavřené mužům, i když třeba zrovna ten mentoring děláme rádi v tom ženském prostředí, protože přece jenom je to trošku jiná komunikace, ale naprostá většina dalších našich akcí je otevřená mužům úplně v pohodě. A protože nám zbylo vlastně trošku času, tak tady mám poslední otázku, jestli váš koníček je vaší prací nebo naopak. Jaký je vztah mezi vašimi koníčky a vaší prací? No teď už je moje práce mým koníčkem, protože já už jsem v důchodu teda, takže už vlastně všechen svůj čas věnuju tady té organizaci a snažím se ji ze všech sil posunout tam, aby sloužila těm ženám. To je perfektní. Já vám hrozně moc děkuji za dnešní rozhovor. Posluchačům děkuji také, že poslouchají. A vaším vzácným hostem byla Lenka Šťastná. Krásný den všem. Děkuji. Krásný den.